Tradiční letní akcí pro mladé hokejisty je Mezinárodní česko-finská hokejová škola v Jihlavě. Letos se uskutečnil už 9. ročník a program byl opět velice pestrý. Kromě hokejových tréninků nechyběla například ani návštěva akvaparku. Hlavně je ten sportovní program, ale myslíme i na další synergie, ať už to je výuka anglického jazyka nebo poznávání nových kamarádů vlastně z jiných zemí. Je vždycky ten trénink na něco zaměřený, dneska konkrétně to bylo zaměřené na 1-1 na celoplošný prostor a potom následovali zase nějaký cvičení, kde bylo i 2-1 a pak to jde všechno do hry, takže už byly nějaký malý prostory, kde hráli 2-1, 1-1, 3-3 a na konci nějaká sranda, že byly dneska nájezdy. Dělá se trošku něco jiného než v klubu, takže je to hodně super a hodně mi to vyhovuje. Je to super a jsem rád, že mě sem vybrali. Je to lepší než klub, protože v klubu teďka nemáme zrovna nějaký dobrý soutěže a tak se můžeme zlepšit aspoň tady na té soutěži. A tak se trénovalo, testovalo a také se samozřejmě hrálo. Proti sobě nastupovaly dva týmy, modrý a bílý. Složené byly z českých i finských hráčů. Pokud tedy chtěli být hokejisté úspěšní a chtěli vítězit, museli se naučit na ledě spolupracovat se svými zahraničními spoluhráči. Stabilně každého ročníku se účastní 40 hráčů do pole plus 6 golmanů, takže vytvoříme dvě česko-finská mužstva. Jsou to v pohodě hráči, někdy se třeba s nima domluvím, že někdy pokecáme. A je to mimo leto v pohodě i na ledě se někde rozumíme. Jo, jsou v pohodě, jsou tady určitě lepší a i horší jako Fini. Máme v týmu třeba 3 dobrý Finy. A pak jsou tam horší, ale jako rozumíme si, jsou v pohodě kluci. Užívám si tady hodně zábavy a poznávám spoustu nových přátel. A jak letos z porovnání s Finy vycházeli mladí Češi? Český hokejista na tomhle kempu má dobrý dovednosti, dobrý schopnosti, ale myslím si, že to rozhodování bychom mohli mít v některých situacích ještě lepší. Ty finský kluci jsou, ať je to jejich výchovou, tak jsou taky volnější, nesvázaný. Já si myslím, že si to víc užívají ty tréninky a v některých situacích jsou asi v tom rozhodování odlišní než ty český kluci. Tak abych pravdu řekl, koukal jsem na to a pořád mi vrtá hlavou, kde mi pak zaspíme v tom pozdějším věku, protože se mi zdálo, že je to naprosto vyrovnaný nebo naopak ty naše kusy jsou v této kategorii lepší samozřejmě. Taky záleží, s jakým výběrem jsem přijeli Finové. My tady máme šikovní kluky a tak jenom by to chtělo tu laťku udržet. Je těžké říct, kdo je lepší. Na ledě ale máme mladší i starší hráče a úroveň jejich dovednosti je podle mě výborná. Letos podruhé nechyběl ani trénink ve virtuální realitě. Tak jako v loni, tak i letos nabídneme účastníkům školy testy na virtuální realitě, tak aby mohli si změřit svoje hokejové dovednosti a kognitivní vlastnosti. A tu si mohli mladí hráči vyzkoušet kdekoliv. Existuje totiž už přenosná varianta Sense Areny a novinek je ještě víc. Loni jsme jeli ještě na starém Vive, který byl připojený na kabel. Dneska už tady všechno jede na wirelessu. Takže děti nemusí být připojený na kabelu, ale můžou se pohybovat volně po celém jejich prostoru. A tím, že vlastně jsme byli požádáni, jestli bychom pomohli, tak jsme přivezli ještě jednu naší mobilní verzi, která nachází v kufru a která je vlastně mobilní, kterou my můžeme odvíct, přivízt a není napevno namontovaná. Jo. Takže to je asi novinka a jako největší novinku bych viděl to, že tam jsou nové cvičení, zlepšená diagnostika a ty děti si to můžou užít ještě mnohem víc. Tak šly mě nahrávky a pak ještě takový střely, že to jsem dostal nahrávku a vystřelil jsem. Na česko-finskou hokejovou školu se přijeli podívat i zajímavé a známé hokejové osobnosti. Josef Kořenář, David Rittich, Jiří Holík nebo Viktor Ujčík. Všichni podpořili hráče, samozřejmě i trenéry a organizátory zajímavého projektu, který by v budoucnu rádi organizovali i Bělorusové. Já si myslím, že tohle je skvělý, že prostě jak ty kluci, tak ty trenéři zase poznají nějaký nový tréninkový třeba návyky, zvyklosti, že si vyzkoušejí prostě i vlastně tu jinou mentalitu třeba i při těch soubojích na ledě a je to určitě to, co je může posouvat jenom dál a dál.
V loni to bylo poprvé, kdy na stáž k nám přijeli trenéři z Běloruska a vlastně my jsme trošku zaučovali to, jak se to dělá u nás. Jim se to moc líbilo, takže tahle ta tradice pokračuje. Letos jsou tady 4 trenéři plus 2 lidi z Běloruského hokejového svazu.